Dobrý den, milí diváci. Měsíc utekl jako voda a Televize Slovácko pro vás má poslední novoveský magazín v roce 2012. V pondělí 17. prosince zasedalo poslední zastupitelstvo letošního roku. Hlavním bodem programu byl samozřejmě rozpočet. Řešily se ale třeba i veřejné vyhlášky. První část zastupitelstva se zabývala vyhláškou o místních poplatcích. Kromě nutných změn, které si vyžádaly nové zákony, se tak jednalo také o výši poplatků za svoz komunálního odpadu. Tato částka se skládá ze dvou položek. První ve výši 250 korun je dána zákonem, druhá je pak na uvážení obce, přičemž její maximum může být až 750 korun. V tomto směru mohou být obyvatelé Ostrožské Nové Vsi klidní. I v roce 2013 bude totiž obec vybírat 500 korun na osobu a rok. Zastupitelstvo se také na podněty občanů zabývalo rušením nočního klidu, na které si nejčastěji stěžují obyvatelé sídliště Nivky. Tak jsme přijali právě novou obecně závaznou vyhlášku o nepřípustnosti rušení nočního klidu, tedy tyto občany už budeme moci postihovat v přestupkovém řízení, pakliže se nebudou v období nebo v čase od 10. hodiny večerní do 6. hodiny ranní chovat tak, aby nenarušovali klid spících občanů. A jelikož Ostrožská Nová Ves nemá obecní policii, bude tento úkol na bedrech policistů ze služebny v Uherském Ostrohu. Zastupitelé se zabývali také související vyhláškou o pořádání veřejných akcí. Nově bude nutné sportovní nebo společenskou akci nahlásit předem a zajistit pořadatelskou službu. Obec v této vyhlášce stanovila časy, možnosti pořádání, ono se to týká skutečně většinou těch kulturních akcí, to znamená v uzavřených prostorách, jako je například sportovní hala nebo Orlovna, to bude v rozmezí od večerních hodin, řekněme od 7. 8. hodiny večerní až do 3. hodiny následujícího dne. U těch podniků, které jsou pořádány na otevřeném prostranství, to bude mimo letní měsíce, mimo červenec a srpen umožněno do 24. hodiny, respektive na hřišti Kopané do 1. hodiny raní. Výjimkou pak bude prázdninová klasika, tedy Myslivecká noc, která může protáhnout své trvání až do 3. hodiny raní. Hlavním bodem jednání zastupitelstva pak byl rozpočet na rok 2013, kde se počítá s příjmy ve výši 46 milionů a výdají ve výši 40 milionů. 6milionový rozdíl pak tvoří splátky obecních úvěrů. I když je rozpočet nastaven dost střízlivě, obec očekává, že by stránka příjmů mohla být díky rozpočtovému určení daní o něco lepší než v minulých letech. V plánu je tak spousta investičních akcí. Každoročně se opakující investice v opravách chodníků v obci, tam dáme na doporučení, které jsme slyšeli v anketě minulého měsíčníku, to znamená ve hře jsou tři možné chodníky a to kolem zvonice po takzvaně Martinovu uličku, ta druhá část v ulici Dědina naproti obecního úřadu, potom je to část od Hamibaru po pizzerii v návrhu a potom je to nový chodník od pizzerie zase směrem do ulice Nádražní až ke hřišti Kopané. Počítá se také s propojením vodovodu mezi částmi Dědina a Kopánky, dále s postupným dovybavením a provozem památkových domků, s přípravou projektové dokumentace a přeložkami sítí pro budoucí nové sportovní hřiště. Obec bude pokračovat také v revitalizaci zeleně v části před vinotékou a se zvelebením hasičské zbrojnice, především tedy co se jejího vybavení a sociálního zázemí týče. Velmi stojíme o výkup nemovitosti naproti kina, tak abychom ji mohli zdemolovat a vlastně už si připravit ten prostor pro to budoucí náměstí a velmi stojíme o výkup nemovitosti v ulici Školní, kde bychom do budoucna chtěli vést tu komunikaci a už malinko se připravujeme na tu novou výstavbu těch nových rodinných domů. S tím souvisí i výkupy pozemků, takže je to určitě dost a dost, co v roce 2013 máme připraveno a věříme, že se nám to podaří splnit tak, jako ostatně všechny ostatní věci v roce 2012. Vánoční svátky jsou vždycky skvělou příležitostí k setkávání. Zvláštní úkol mají v tuto dobu také představitelé obce Ostrožská Nová Ves.
Před začátkem vánočních svátků má vedení obce společně s několika málo vyslanci speciální úkol. Objíždějí ústavy sociální péče i domovy pro seniory v celém okrese a navštěvují občany, kteří už z nějakého důvodu v obci pobývat nemohou. Během prosince tak stihli navštívit osazenstvo hned 6 takových zařízení. Byli jsme v Uherském Ostrohu, Buchlovicích, na Velehradě, tam máme nějaké postižené občany a potom ještě v Nezdenicích a teďka v Uherském Hradišti a zapomněl jsem ještě Kunovice. Návštěva z domovské obce je vždycky velmi vítaným zpestřením všedních dní, které jsou v náhradním bydlení někdy dost šedivé. V Uherském Hradišti tak bylo v kantýně domova pro seniory za několik minut plno. Nikdo nechtěl o známé tváře z rodné obce přijít. Většinou to bývá tak, že v těch ostatních domech obcházíme jednotlivé lidi na pokojích, akorát tady v Uherském Hradišti to máme domluvené, takže se setkáme tady v kantýně, že tady spolu posedíme, popovídáme a předáme dárky. Mezi dárečky nechybilo ovoce. Tím hlavním byl ale nový krojovaný kalendář, který je hezkou připomínkou bývalého bydliště. Většina z přítomných byla také ráda, že se konečně dozví, co nového se v Ostrožské Nové Vsi událo. Mám tady právě na to děvčice, aby jim povykládali, co se kde děje. Já až některé věci se dovím jako poslední, ale to mě nevadí, takže mám tady sebou pomocníky, kteří vlastně to všechny věci zabezpečí. Nedávno zrekonstruované památkové domky už začínají naplno sloužit svému účelu, tedy jsou místem setkávání, a to nejen pro členy místních spolků a folkloristy. Na památkové domky v Ostrožské Nové Vsi se už od prvopočátku myslelo jako na místo pro setkávání, a to nejen včelařů, zahrádkářů, šachistů nebo folkloristů, ale pro všechny občany obce. A zatímco spolky a členové různých souborů už tady důstojné zázemí našli, veřejnost prozatím zase tolik příležitostí užít si nové prostory neměla. To by ale mohly změnit i nově vzniklé úterní besedy. Říkali jsme si, že se lidi už podstatně málo potkávají, tak jsme se domluvili, že uděláme takové úterkové besedy jednou za 3 týdny. Tak první byla Bálešová, to jsme zadělali ze 2 litrů mléka a tady se smažili báleše, bylo to ohromné. Každý si přinesl nějakou marmeládu a lidi si povykládali a pravděpodobně se to líbilo, protože dneska vidíte, že je druhá beseda Škvarková a že je tady docela dost lidí. Příchozí se měli opravdu na co těšit. Ochotní dobrovolníci pro ně totiž už od odpoledne chystali čerstvě vyškvařené vonavé dobroty. K tomu pak byl k dispozici čaj a možná i nějaká ta štamprlka. K příjemné předvánoční náladě pak přispěly i koledy. Najprv panu hospodáři, pak vašim dítkám. Zdaleka se veme, novinu vám neseme. Co se stalo, přihodilo v městě Betlémě. Minule jedna paní říkala, že si od toho představovala víc, že od nás očekávala nějakou náplň té besedy. A my jsme zase říkali, že jim prostě nechceme nic organizovat, že jsme je pozvali proto, aby se tady povykládali. Příští úterek by se pro změnu mělo drát peří, pokud se ovšem podaří sehnat materiál. Hotový produkt by pak měl naplnit peřiny do právě připravované postele, která se stane ozdobou památkového domku. Zdejší plánované maličké muzeum se i díky podobným setkáním pomaličku rozrůstá. My jsme jim minule řekli, že nechceme, aby nosili peníze, ale že bychom rádi, aby každý s něčím přišel a něco přinesl. Takže už se nám sešly hrnky, takové ty starodávné vlnované talíře, co jsme po stařenkách měli, nějaký hrnec, nějaké mísy skleněné nebo porcelánové. Prostě už to začíná, ale nejvíc teda hrnků, protože minule jsme to měli velice problematické, že jsme neměli lidem v čem nabídnout čaj, tak dneska už to bylo připraveno a na všechny se dostalo. Tak z toho máme radost. V obřadní síni je k vidění nová výstava. Jedná se o fotografie 3 zajímavých autorů, kteří se věnují přírodě i umělecké tvorbě. Novoveský fotografion už má několikaletou tradici, díky níž se do výstavních prostor obecního úřadu dostávají snímky od autorů ze širokého okolí. Letošní ročník představil práce hned 3 autorů, z nichž 2 se věnovali přírodě. Jiří Rohel, známý zaznamenávatel regionálních událostí, se tentokrát představil fotografiemi až z dalekých Himalájí. Jeho cesta do hor ale nebyla jen tak obyčejnou horolezeckou výpravou. Já bych tomu řekl křížovou cestu do Himalájí, protože mám tam zemřel kamarád, který zůstal na Anapurně v roce 2009
a 2010 jsme tam tu křížovou cestu říkáme, že jsme mu tam nesli kříž, no a to jsme tam připevnili místo, kde se měl vrátit a kam se nevrátil. Fotografovat hory je podle Jiřího Rohela svým způsobem snadné. Panoramata masívů totiž nabízejí úžasné výhledy každou vteřinu, je ale potřeba se k ním především vyšplhat. Myslím si, že v horách fotit je, bych řekl, velmi snadné, protože ty hory jsou krásné. Je to dřina fyzická, to není snadné, ale jako po stránce focení je to v podstatě sranda, protože ty hory jsou tak pěkné, že pokud nejste úplně slepá, tak musíte vyfotit nádherné věci. A člověk si tam musí taky nějaký ten svůj příběh hledat. Druhým pozorovatelem krajiny byl na výstavě Petr Salinger. Ten ale přírodu vnímá zase poněkud odlišně. Jeho dlouholetou vášní jsou především zástupci ptačí říše. Jejich lovu beze zbraně tak věnuje spoustu volného času i peněz. Jsem rybář, mám k přírodě velmi blízko, mám sice vystudovanou střední veterinární školu, takže já jsem vždycky směřoval k těm zvířatům. No a dostal jsem se vlastně těm ptákům a začal jsem fotit ptáky a stala se to pro mě taková láska. A cestuji do celého světa za něma. Někdy prostě člověk stráví v terénu celý den a nic nevyfotí. Jo? A někdy je to zase náhoda, že prostě člověk jde do terénu s tím, že jako nic asi si nepřinese s tama a zrovna vytvoří ty nejlepší snímky. Ve světě ptačích společenstev by chtěl mladý autor získat ještě dobrou fotografii popelících se vrabců, což se mu zatím nikdy nepodařilo. Těch ptáků, které ještě nemám nafocené, je veliká spousta, takže dá se ještě pořád co fotit a co vymýšlet. Třetí cyklus snímků patřil mladé slovenské fotografce Veronice Markovičové, která předvedla sérii o sobě samé, o vnímání sebe a okolí. Její fotky tak byly velkým protipólem přírodních témat, která obsadila většinu výstavních ploch. Zajímavostí také je, že mladá autorka ještě stále vyvolává své snímky ručně, i když ani digitální fotografii se nebrání. Je to pre mňa skôr zachytenie určitej atmosféry, ktorej som sa pohybovala v podstate takto pred rokom. Je to vlastne moja minuloročná zimná semestrálna práca z Vysokej školy výtvarných umení, ktorú som si potom vlastne ručne aj vyvolávala negatívy, aj vyvolávala samotné fotografie. A je to vlastne cyklus, ktorý hovorí jednak o určitých dvoch protipoloch mňa samej a priestore, v ktorom sa pohybujem. V letošním ročníku Fotografeionu se tak sešli různorodí autoři i různé přístupy a to je vlastně na podobných výstavách tím nejzajímavějším. Začátkem prosince panovala v mateřské škole slavnostní nálada. Děti napjatě očekávali příchod Mikuláše a celé jeho družiny. Na čerta se ale popravdě moc netěšili. Na příchod mikulášské družiny čekají děti z mateřské školy společně v jedné třídě. Ještě těsně před jejím příchodem stihnou procvičit nějakou tu říkanku nebo písničku, pak už déle do tuhého. Ozve se řinčivý zvuk řetězu a do třídy vpadne jako velká voda skupinka tří kouzelných bytostí, tedy svatý Mikuláš, anděl, ale také hrůzostrašný čert. Ten letošní byl obzvlášť důsledný a prověřil všechny děti, které během roku zlobily. Malí hříšníci pak někdy i se slzičkami v očích slibovali, že se v dalším roce polepší. Simona, ty taky budeš poslouchat? Opravdu? Nebudeš říkat zprosté slova. Ty zprosté slova mám napsané. Po krátké nápravě hříšníků předvedli děti celý repertoár svých mikulášských písniček a říkadel. To nakonec pekelníka uklidnilo a Mikuláš s andělem tak mohli začít s rozdáváním dárků. Dostalo se samozřejmě na všechny. Bezprostřední dojmy tak byly vesměs pozitivní. Čert jak tančil se mně nejvíc líbilo. Vím, že jsem byl určitě hodný. Jaký byl Mikuláš? Dobré. Co se ti líbilo nejvíc? Andělíček a Mikuláš. Ten čert. A báli jste se? Ne. S koncem roku se samozřejmě sluší popřát všechno nejlepší. Tohoto úkolu se za obec ujal místostarosta Pavel Botek a za redakci Televize Slovácko vám přeji hezké sváteční dny, klid, pohodu a hodně zdraví v roce 2013. Milí spoluobčané, stojíme na začátku roku 2013. Jistě máte do tohoto nového roku nová předsevzetí, nové přání a já vám přeji za sebe i za celý obecní úřad hodně zdraví do tohoto roku, hodně štěstí, hodně příležitostí k úsměvům na tváři a také, aby se vám vaše předsevzetí a vaše sny pro tento rok splnily. Hezký nový rok.